Dobrý den, milí a vážení diváci, máme tady opět video čistě dedikované pro vás na YouTube. Ano, pro vás, mé nejmilejší diváky, normálně tenhle týden jsem si dvakrát sedl k počítači, abych natočil video čistě pro vás. Já vím, jsem neskutečný. A co to máme? Máme tady reakci na můj Reddit. Snažím se to nějakým způsobem oživit, máme tam teďka moderátory, který všechen ten cringe vymazávají, ale pořád tam není ještě dost mýmerů, kteří by tam byli schopní se skrze tohle mazání dostat, tak doufám, že vaši lásku pro mýmování mého obsahu oživím. Ale to nevadí, pokud tohle video nebude mít 10 minut, tak no samozřejmě na 10 minut natáhnem, co jste si mysleli, no, ukážem si nějaký ty vymazaný příspěvky, abyste viděli, jak se to dělat nemá. Tak a jsme na mém milovaném Herditu. Jak se má ještě to... Dobrý, nejapovotovanější příspěvek je ukradený mým. Tady vůbec se mnou nesouvisí. Ale tak dobrý, aspoň je to zábavný. Co vám budu říkat, je tam trochu ta podoba, ale já kdybych neměl tady tyhle rysy, ty vole, já jsem myslel, že mám kulatý rysy normálně, já jsem fakt myslel, že mám ksich tak holčička, ale když si na sebe nahážu tu paruku a všechno tady tohle, tak je to poznat, že mám fakt chlapský ksich, to není normálně, jsem bych měl na hormonovou terapii příště, až budu, nebude žádný příště, tohle nebudu dělat už nikdy. By the way, byl jsem na streamu takhle, to vám asi ušlo, že? Protože z toho nebylo žádný video, protože během toho, co jsem měl na sobě tu paruku, tak se mi nedařilo v LOLku. Mně se nemůže nedařit v LOLku, samozřejmě v každý videu se mi daří, takže to vy nemůžete vědět, že sakuju dick normálně. Pavla Mikešová, psycholog. Pavla Mikešová neexistuje, nemůže ti ublížit. Pavla Mikešová. Jo, tady vypadám víc jak holka, no. Samozřejmě na YouTube můžete vidět video, jak mě myška nalíčila takhle, jestli jste ještě neviděli. Byla to celkem prdel, takže doporučuji. Najdi rozdíl, 126 upvotů. Já jsem to ale říkal, že ten záruba vypadá jak Buckstrix, ty vole. To je normálně Buckstrix, který vlezl do stroje času a je teďka v budoucnosti. Wait, what? Prostě takhle bude Bugs vypadat. Je to úplně jeho potenciál, tohle bude dělat Bugs na starý kolena, až děcka nebudou zajímat free to play hry na YouTube, tak se dá na komentování hokeje. Hubu na to rozhodně má. Zkouším vypalovat, tak snad se bude líbit. Ty vole, hlavně nevypaluj žádný katedrály. Počkat, co? Hovno, to je dobrý. Pěkně, kámo, to se mi líbí. To se mi hodně líbí. Dokonce i to moje logo tam nevypadá kus hovna. Kam se hrabe inženýr Zuzanit? Jo, no. Jasně, jaká Zuzanita. Tady takhle vypadá správná inženýrka, ty vole. 98% v TSPčkách. Tam jsou memes jenom z toho Twitche, prostě, abych chtěl na to reagovat na Twitchi pravidelně. A nebo erotická pomůcka, jo, trefil se. Tohle je epičtější než Fortnite. Bez dvorsna bys si byl v prdeli, bez dvorsna bys byl v prdeli. No to je tak, když ty vole si někdo postěžuje, že někdo něco bude říkat. Tak jo, no tak bych byl v prdeli, no. Já už vám nemusím nic dokazovat, já už své poháry mám, lidi. Nechte mě si užívat můj důchod v klidu. Majstrovský titul. Konečně to někdo mýmuje, ty vole. Maturita, teď ty to zvyšší odborný, bakalář, magistr, doktorát, dvojnásobný mistr České republiky ve hře League of Legends. Tak jako jo, no, jako já myslím, že na vrcholu intelektu toho jsem s 92% lem. Feel old yet. Máte si na toto děvče, tohle odtečlo. Jo, to jsem celá... Jsem celá já, jak se jmenuje ty vole tady ta? Jak má kilometrový dlouhý vlasy? Já nejsem úplně ona, já jsem tady tadle. Dada is gone. Jo, to já nevím, jestli tady hodili lidi, ale mám novou židli, všimli jste si. Tohle je prosím váš Vicky. Je to Valkyrie. Je o trošičku menší jak ten King Series, ale přijde mi, že tady ten pattern je docela hezčí, no. A cenově myslím, že je odlišné kvůli tomu, že máš tolik nastavitelný tady ty podpěráky, že nemůžeš dávat do strany, ale to jsem stejně nikdy nepotřeboval. Takže já jsem naprosto spokojený. Jsem jediný, hashtag first sub. Hovno. Počkej, kde to je? To je Sherlock Holmes?
To si vůbec nepamatuju. Tak to se nevěděl, že Robert Downey Jr., ty vole, takový můj duplikát, hezký. Proč tohle nemá obvouty? Proč takovýhle věci? Kurva, nemají obvouty, vole. Z něj udělám vok, ale první by ses měl asi ještě oholit. Okej, okay, já nevím, čím začít, ty jo. Že ti to budu patlat prstem. Já ti to budu muset takhle pěkně udělat. Já jsem viděla youtuberky, který prostě mají kanály založený na tom, že dělají prstem na sobě a potom měli challenge, že mají udělat svýho přítele třeba nebo kamaráda nebo prostě ségru a dopadlo to naprosto katastrofálně, protože ona je opravdu úplně něco jiného. Udělat sebe a někoho jiného, že jo, takže já jsem fakt se toho bojím upřímně. Když to začala mě bolet ruka, otoč se ke mně. Otoč se na mě! Sorry! S tebou se fakt pracuje nádherně. To je strašný, jak to můžete dělat každý den. Ale nemáš nikam. Mám, já to tam cítím. Ale já to vidím, že tam nemáš. Já to cítím. Užíváš si to zatím? Jseš moc se... Bych chtěla jenom říct, že je už asi jasný, že nejsem vůbec profesionál v tomhle. Nech to zavřený. Já chci vidět, co děláš. Kam myslíš, že to přijde? Přes kůžičku. Z nějakého důvodu, já nevím, jestli jsi tak strašně mastnej prostě, že se potíš z toho. Rozmazla jsi mi tam slinu, tak... A drž. Mě to pícháš do oka. Takový základ. Počkej. Hlavně nebyč, jo. Tajo! Promiň, mě to dráždí. Nevím, nejsem s tím spokojená, ale fajn, nechám to tak, jestli se ti to líbí. Když jsem zjistila, že ti ho vlastně můžu držet, že jo? No, netolik! A nedělej to křičovitě, protože si to obtiskáváš dole. Prostě asi drž, nevím. Tak, abys to se teďko dělá, abys to neměl na zubek? Co? No, a stiskneš tu pusu na tom. A vytáhni si ten prst. A vidíš to a tady se ti odčelo kolem toho prstu všechno, co máš vevnitř. Cokoliv pro peníze. Ty vole, to je perfektní. To je fakt skvělý. Kurva, 2 minuty takových dvojsmyslů z jednoho skurvenýho videa se poseru. To budu poznat Míše. Pa, říká, že jsme pár. Herdino. Hele, to byla jednodenní záležitost, Dvorsne, neboj. Možná, nevím. Ne, neboj, Dvorsne, já bych ti nikdy nezahnul, ty jsi moje jediná. Neboj se. Miluju tě. Vlček se bral jedno mi první místo, když do Google napíšete pedofil. Konečně, už nejsem pedofil CZSK, YouTube a Twitche, konečně. Děkuju, Vlčku. Děkuju moc, Ondro. Děkuju, fakt. Jsi skvělej. Bys tak to celý udělal pro mě, ty vole. Řekl jsi, ty vole, Herdin je neprávem pedofil na prvním místě, když ho vygooglíš, toho pedofila, tak začnu chodit s 13 a nechám se prostě objevit, abych ho z toho prvního místa vyřadil. Fuck, frajer. Kamo, tohle je tak dobrý mím, že to normálně mrdnu na Facebook a má tady 22 upvotů, to je prostě, že ti kvalitáři prostě nejsou tak chápání a já strašně moc děkuji Jakobovi, že to filtruje ty příspěvky, protože takhle se k tomu líp dostanu a nemusím se prodírat tou kopou hoven. Hedinu vpád ze židle v animaci, WTF, když se to stalo před 2 roky? What the fuck, to je normálně 3Dčko, jo? Strážce Vysočinského kraje, abych ti ukázal, kdo je tady nejlepší! 99% v té speškách, ty děvko! Pane bože, já tomu Herdinu tu fakt musí dát větší pozornost. To by mě bylo fakt líto, kdyby se na title zapomnělo. Pěkně tu rysy. Já můžu dostat mým od PewDiePie. Máma ne, máme mými doma, mými doma. Kdo viděl poslední díl, tak pochopí.
na čím normální lidi masturbují, na čím já masturbuji. Kámo, řeknu ti tajemství. Ty seš ten normální. Tady tohle je hubená, vole, spořehoděná, fuj, nějaká šlapka. Ty masturbuješ k něčemu, co má pořádnou váhu. A to je důstojnost a sebeúcta. A přitom je mnohem lepší masturbovat, takže respekt. OK, lidi. Vzhledem k tomu, že jste mimovali a i ten obsah, který nepřišel z minula, tak jdem se kouknout na to, co neprošlo teď. A chytneme nějakou inspiraci. Hedin už se bojí. Ban memes, další hrozné memečka, bany. Bo tady tohle nás tím hodí chrání teďka. Tak lidi, to by bylo všechno. Já jsem rozhodně spokojený, sice jsem musel čekat 14 dní, ale toho obsahu se nahromadilo hodně. Budu se na vás těšit, až si zase vyprogramuje něco dobrýho. Některé kousky fakt jako zase mě ohromily, úplně mi to připomnělo ty staré doby, kdy některé z těch věcí mě fakt jako ohromily, že někdo je schopný tohle pro mě udělat. Takže děkuju moc lidi a doufám, že jste své výtvory uviděli. Já se s váma loučím a zase u dalšího mýho Redditu. Čau, čau!